tady vedle Mudek. Dá se mnou divadelní dubbing, zahraje si Michal s Ivorem budou dubovat a Bohouš s Kenyou budou představovat postavy, které jsou dubovány. A vlastně to myslím, ale nemáme mikrofon. A jo, sakra, ale ano, ale počkej, tady je, ale tohle to nejde, nejde to, nejde to, nejde to, nejde to takhle přes to. Přes porty by to mohlo? Přes porty. Takhle ty vole, no, tu hružek, aniž by se zkontroloval. No, to by to asi vydá. Takže hoši vlastně musí reagovat na to, co hoši vlastně říkají, a kojice vlastně podle toho jako hlasu. My si musíme říct, co vlastně se odehrává. Stačí tam nějaké jako prostředí, kde se už ta situace jak by těch nějaký nápad. Prosím? Stadium. Stadion možná. Stadion. Nevím. Rádio. Ne. Čínská restaurace. Čínská restaurace. To je poměrně hezké téma. Chlapci se připraví. Tak pozor, že to nedělává.
Ne, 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 ne,